Pokemon. A vítám vás u mého dalšího videa. Dneska to máme video. Počká, tohle to není další video. Ano, je to pravda. Toto je první video na tomto kanále. To je náš společný kanál, protože jsem se rozhodl, že tam ten kanál udělám jako jenom já a tady ten bude společný. Ty videa tam zůstanou, nebude přidávat na tenhle, ale jinak to bude takhle. No, takže my se rovnou nabereme na ten nábor. Ano, je to nábor, protože máme strašně málo členů. Takže podmínky. Ať vám je od 9 do 14 nebo spíš 13 let. Musíte mít foťák nebo mobil nebo kameru. To je, já vím, nemusíte, ale je to lepší. Tak. Umět se při videích aspoň trochu chovat, tvářit, no a i mluvit. Tím myslím, no prostě podívejte se na ten můj starý kanál a tam se podívejte na Honzu a dva body jde o co myslím. Potřebujeme členy typu kluk, aspoň 10 let, nebo 10 let a holka tak random, ale taky by se hodilo těch 10. Zbytek už pak vybereme z těch, kdo přijde. Potřebujeme technickou podporu při prankolech, teda pokud ještě prankoly chcete. Ano, pokud chcete prankoly, potřebujeme podporu. Kameramana na natáčení, protože všichni od nás mají mezenou docházku, takže my se budeme vařit já, než jsem po videu. A další zase vybereme. Poznámka, hodil se ještě někdo, kdo nadvedne můj mikrofon, čímkoliv, prostě klackem, aby nebyl ve záběru, protože to vypadá divně. No a tak to je asi všechno, já se s vámi loučím a čau. Ne, žádný čau nebude. Čau.